číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 5, cvičení 5, přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění, příklad vypočítejte a napište odpověď. Aha, a už tady máme nápovědu z hůru nohama, vy si otočte sešit, já to pokusím se takhle přečíst. Nápověda při příchodu do místnosti, kde jsou ostatní lidé, je správné vždy pozdravit. No to snad nemůže být ani v nápovědě, tohle to je samozřejmé, tohle někdo potřebuje napovídat. No to je teda. Podíváme se do slovní úlohy. Na kontrolu krajekaří přišlo 30 dětí sedm dětí při příchodu do čekárny nepozdravilo. Ostatní děti pozdravili. Kolik dětí se zachovalo správně? Tak přece jenom se takové najdou. Celkem k tomu lékaři. Už to tady vidím. 30. 30 a podívám se do znázornění. Tři desítky a proč to tady je takhle rozdělené? No to uvidíme. 10, 20, 30, výborně. Nepozdravilo. Nepozdravilo. Ha, zase, slovem, já napíšu číslem. Nepozdravilo sedm. Tak, čil aha, já už tomu rozumím, takže já, abych mohl poškrtat sedm dětí, které nepozdravili. Tak na třech desítkách, celých třech desítkách se mi to nepovede. Já si tu jednu desítku. Musím rozdělit na jednotky. 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mám tady také 30. A teprve potom, až když jsem si to rozdělil, tu 10 korunu na jednotlivé jednotky, jako by na koruny, tady na žáky, tak teprve potom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výborně. Takže to jdeme vypočítat. 30... Mínus 7 rovná se. Jednu desítku jsme zničili, tu jsme nahradili jednotkovou desítkou. Tady jsme 7 to ubrali, dvě desítky nám zůstaly, rovná se 20 a k tomu ještě. 3 jednotky 23 kolik dětí se zachovalo správně Správně se zachovalo 23 dětí jenže já bych raději napsal do té odpovědi co oni správně udělali takže 23 dětí pozdravilo 23 dětí je tí, takže d, e s háčkem dě, tí, tě měká souhláš s i, tě, tí, pozdravilo. Po, z, d, ra, vy, měké i, není ve výjmenovaných slovech, pozdravilo. Na konci věty, na konci odpovědi. Tečka. Takže. Máme všechno udělané a vy prosím vás, ať vám nikdo nemusí napovídat, že když někam vejdete, kde jsou lidé, že musíme pozdravit. To snad je samozřejmost.